V této kategorii máme 4 přihlášené klisny, ale bohužel jedna se zranila, takže uvidíme pouze 3, a to čísla 25, 26 a 28. Thank you so much, the contenders. In this class of the three-year-old fillies, we saw the gelding numbers 25, 26, and 28. We now like to welcome back in the arena for the individual presentation, the first contender. Please welcome back gelding number 25. Děkujeme, to bylo číslo 25 a nyní bychom poprosili číslo 26.
take me home. We get you elevated till we're levitating. And you know that I've been dreaming about you, girl. No, it ain't a mystery. So take me home. I want you to take me home. Take me home. Máme tu výsledky čísla 25 a to byla Safaga po Vabijat z matky Saria, chovatele a majitele Milana Kyselého. Známky jsou následující za typ 7, 6,5, 7,5, hlava 3x7, krk 7, 6,5, 7,5, tělo 7, 6 a 7, nohy 5,5, 4,5, 4,5, krok 6,5, 7, 6,5. A klus 3x7,5, celkem 32,58 bodů. Results for category number 25, Safaga, Zayed by Vabijat out of Sarria, Red Runes by Milan Kyselý, and Safaga scores a total 32.58. To bylo číslo 26 a nyní poprosíme číslo 28. I hned po ukončení této kvalifikační kategorie proběhne šampionát juniorských klesen, takže já bych poprosila, aby se mezi tím připravila čísla 16, 17, 20 a 22. A máme tady už výsledky čísla 26 a to byla Morgana Anvouk. Po hřebci Madir al-Ufal z matky Pamatala bin Mameluk, chovatelem je Petr Tuška a majitelkou je Eva Špičková. Známky jsou 7, 6,5, 7 za typ, hlava 3x6,5, krk 6,5, 6,5, 7,
tělo 6,5, 6,5 a 6,5, nohy 5,5, 4,5, 4,5, krok 7, 6,5, 7 a klus 7, 7, 7,5, celkem 31,75 bodů. Results for number 26, Morgana Unvoke, sired by Mudir Al-Far, out of PA, Matela Benz Moluk, probably bred by Pierre Tuscan, probably owned by Eva Spichkova. We have a total score for Morgana Unvoke of 31.75. Thank you so much. We saw the last contender in this class of the three-year-old fillies. Thank you so much to our judges. And as announced, ladies and gentlemen, after this class and the prize-giving ceremony, we continue with the championship of the junior fillies. We will see the numbers 1 and 2 placed horses in each class so far back in the competition. But first, are we waiting for the scores for Gaelic number 28? Máme výsledky, takže číslo 28 byla Sia Ellis po Hanine Alšehania z matky Gazal Šeitán, chovatelkou a majitelkou je Denisa Kučerová. Typ 7,577, hlava 7,577, krk 3×7, tělo 7,577,5, nohy 5, 4,5,5, krok 7,78 a klus 8,78, celkem 33,92 bodů. Results for category number 28, Sia Ellis, sired by Hanine Alšehania out of Gazal Šeitán, bred and owned by Denisa Kučerová. And Sia Ellis scores a total of 33.92. Takže už známe i celkové pořadí v této kategorii tříletých klisen. Sponzorem je organizace EKHO a Bioveta. První místo, Sia Ellis číslo 28. Sia Ellis získala 33,92 bodů. First place with a score of 33.92. Congratulations, Sia Ellis, scoring number 28. Místo druhé 32,58 bodů, Safaga číslo 25. Then on the second place with a score of 32.58, Safaga, scoring number 25. A místo třetí 31,75 bodů, číslo 26, Morgana Unvoke. And on the third place, with a score of 31.75, Morgana Unvoke, Gaelic number 26. Všechny tři umístěné klisny získávají šek na 200 euro od organizace EKHO z fondu EKHO Breeders Fund na podporu chovatelů v jednotlivých zemích v rámci organizace EKHO. And congratulations to the top three here in front of us, the breeders and owners, of course, on behalf of the EKHO also. Congratulations. We will hand over, beside the wonderful trophies, also a shek of 200 euros. To the numbers 1, 2 and 3 placed horses in each class. Also the three horses here in front of us, the EKHO Breeders Funds, a check of 200 euros. Druhým sponzorem této kategorie tříletých klisen je Bioveta, výrobce veterinárních přípravků pro koně a jiná zvířata. P
První místo Sia Ellis, pohřebci Hanine Alšahania z matky Gazel Šejtán, gratulace chovatelce a majitelce Denise Kučerové. Sio Ellis uvidíme ještě v šampionátu juniorských klisen, který začne jen pár okamžiků po tom, co předáme ceny. Druhé místo, číslo 25, Safaga, také ji uvidíme ještě v šampionátu. Po Vabiac matky Saria, chovatel a majitel Milan Kyslý, taktéž gratulace. A ještě místo třetí, Morgana Ann Vogue po Madir Al Ufar z matky Pam Matala bin Mameluk, chovatel Petr Duška a majitelka Eva Špičková. Again, congratulations to the winners, Cialis, followed on the second place, Safaga and Morgana Vogue. Looking forward to meet again with Cialis and Safaga in the championship straight after this class. So, ladies and gentlemen, be prepared for the first championship of today.